Kogi, tady je zase Zdog a jsem tu zase z LPCZ. Takže česu s tady Michal, dneska vás vítáme u další videa. Jerry Smaru. A on to zase nebude, protože už je zase línej si to koupit. Já si to koupím možná příští rok, nevím. Ale to se mi nebude chtít čekat, takže to si najdu radši nějakého jiného partnera a pak až si to koupí, tak zase Tak jo, jestli vás, můžu to říct, Filipe? Jestli vás zajímá Minecraft, tak můžete juknout na naše stránky, které budou v popisku. Máme tam zatím skoro všechno, nejsou ještě moc dokončený, takže se tam ještě něco přidá. Takže... A ten server, jak jste slyšeli v minulém videu, no tak jako budu tam spolumajitel. No já budu admin, ne, hlavní admin. Jo, on bude hlavní admin, kámoš bude majitel a jiný bude admin. Jo. A to bude... A máte tam i nábory, takže v pohodě můžete si i na ty nábory podívat. Bude to asi pro 300 lidí, bude se to platit 300 korun měsíčně. To nemusíš říkat takovýhle informace, to ne. Nemusím, ale můžu, no. Ježiš, mě se ten Gary Small tak začal teďka latit. Kolik má se kreace? Kdybyste slyšeli nějaký klikání, tak to jsem asi já, protože já tady dělám tu stránku, takže... Ježiši. Wow. Hej, z Dogy, jakou chceš barvu toho pozadí? Mám tu na výběr. Žužovou. Modrou. Já chci žužovou. Počkej, mám tu na výběr modrou, červenou, žlutou, růžovou, šedou a zelenou. Žužovou. Kromě žužový. Ach jo, tak zelenou. Tak jo, zelenou. Nebo šedou, ta je hustá. Zelenou. Zelenou, nastavit. Super, hotovo. Takže nastavená zelená barva. Podíváme se na stránky. Takže... Ne! Zase probatý. Sakra. Co jsem to provedl? No, nevím, co si provedl. A já si ten obrázek můžu uložit, super. Ten obrázek uložím na plochu. Aleluja. A tak se mají... O můj bože. To je hasa. Tohle. Hasa. Já tady můžu mít placený. Wow, ale ty placený jsou hustý. Ty pozadí placený jsou hustý. Já jdu Původní strana, to nechci. Menu, nastavení fotoalba, moduly. V záhlaví, ano, to chci. Jaký chceš obrázek v záhlaví? Chceš nějaký obrázek v Minecraftu? Nebo zelený, potom šedej, růžový, kromě růžový, žlutý, modrý a červený. Tak Minecraft. Minecraft, jo. Tak já ho tam dám. Nastavit. Super. Nastavit vlastně obrázek. Takže zkusíme si zabrat ty stránky. Jo, je to tam. Je to tam. Já si tu dám... Mám si tu roztokoš. Prostě to stahovat nebudu.
Activated. Oh, Eat shit and die. Tak z dogu, No, ty už si přestal natáčet. ještě ne, ještě potočím. Mohl bys se podívat na tu stránku a mohl bys něco říct, abych to mohl upravit. To koukneme na tu stránku, ne? Tak rovnou můžeš divákům ukázat tu stránku. Tak se koukneme se na plochu. Tady pokud to vidíte, já se omlouvám, jestli to nevidíte, ale doufám, že jo. Já se to načítám. A tu stránku jsem vytvořil já, takže se nedivte, jestli bude taková trošičku nevylepšená. Nebyla přijata žádná data. Cože? Nebyla přijata žádná data. Webovou stránku označit, protože server neodeslal žádná data. To bylo na té stránce? Jo. A já to asi už skončil, nebo ještě v chvíli. No já to, protože jsem ti to napsal zase, protože jsem ti to zase napsal blbě. Ježiši. Portal Jan, Pojde. Chyťte. To se promluví. Teď už jsem ti to napsal správně. Ježišovej, ty jsem rád. Už jsem ti to napsal správně. Takže lidi, můžete se přímo kouknout na naši stránku. Můžete se klidně podívat na naši stránku, bude v popisku. Jo. A to se už končím, protože jsem slepice a tak čau lidi.